Žijeme v bláznivé době. Každé ráno nás kopne budík do zadku a my poslušně naskočíme do nekonečného kolotoče starostí. E-maily, telefony, termíny a 1000 dalších radostí všedního dne vytrvale presují naše hlavy. Znám na to jeden lék. Prostě to vypni a vypadni ven. Nemusíš mít vybavení za 10 000 ani letenku na druhý konec světa. Jediné, co musíš vytáhnout, je kousek odhodlání. Pak stačí do brašen zbalit spacák, bundu, trochu jídla a za chvíli už můžeš být volný. Když město zmizí za tvými zády, jako by ses poprvé nadechnul. Určitě tu nedostaneš nic zadarmo, ale s každým dalším těžkým krokem, který uděláš, z tebe spadne kus starostí. Tak to teď nevzdávej. Nahoře tě už čeká jiný svět, jen ty a stezka, která tě vede horami. Jedinými problémy, které tady budeš řešit, jsou, jak dlouho ještě pojedu, kdy budu jíst a kde budu spát. Spousta času na urovnání myšlenek, jako by ti někdo konečně vypral hlavu. Když se zastavíš, naráz vidíš, o co všechno tam dole přicházíš. Přitom ti stačí tak málo. Hory, nebe nad hlavou, pivko v ruce a najednou si zase nejšťastnější bytost na světě. Ráno se nebudíš řinčením otravného budíku, ale sám od sebe. Ze spacáku tě pomalu vytáhne přicházející svítání a s ním se probouzející život v přírodě kolem tebe. Ještě před chvílí si tu byl cizí, teď už sem patříš i ty. Má to své výhody. Stačí pár šlápnutí a jsi v první řadě toho nejlepšího kina, které se dnes hraje. A nepotřebuješ k němu ani popcorn. Právě se servíruje snídaně. Pár hrstí šťavnatých borůvek tě nakopne víc než 5. kafe v kanclu. A za chvíli už jedeš zase dál. Kam chceš, jak dlouho chceš. Tak tohle je můj lék na ten náš blázinec. Prostě to vypni a vypadni ven.